Dobrý den, vítám vás na stránkách Základní školy Otokara Březiny v Jihlavě. Podíváme se na to, jakým způsobem se můžeme dostat do aplikace Office 365. Každý žák naší školy dostane přístupové údaje. V horní části našich webových stránek www.zsobreziny.cz, kde jste zvyklí na internetovou klasifikaci bakaláři, suplování a tak dále, máte k dispozici i odkaz Office 365. Pokud na něj kliknete, objeví se vám stránka společnosti Microsoft. Na této stránce, která se jmenuje www.office.com, office.com, můžete kliknout na položku Přihlásit se. Objeví se vám okno, ve kterém vyplníte přihlašovací login. Každý žák má přihlašovací login ve tvaru. Před zavináčem je jeho uživatelské jméno, které používá ve škole. Novák, pokud je tam více nováků, má nějakého jmenovce, tak třeba Novák 5. A já vytvořil imaginárního studenta Jana Amose Komenského. Takže můj uživatelský účet, který tam teď budu psát, bude ve tvaru Komensky, zavináč. A za zavináčem napíšeme zsobreziny.cz. Pozor, mezi zsobreziny a cz se nepíše tečka. Takže Komensky, zavináč, zsobreziny.cz, tečka, onmicrosoft.com. onmicrosoft.com. Klikneme na položku Další. V položce Další bude nutnost zadat heslo. Pozor, to heslo, které jste dostali, je jednorázové. To znamená, že ho zadáme a systém bude hned vyžadovat, abychom si to heslo změnili. Pokud by se vám tato obrazovka neobjevila, znamená to, že jste zřejmě uživatelský login napsali špatně. Proto si zkontrolujte, jestli byl napsán správně. Po kliknutí na tlačítko Přihlásit se nás systém vyzval, aby jsme si aktualizovali heslo. Proto klikneme do políčka Aktuální heslo a napíšeme ještě jednou, a vlastně naposledy, heslo, které jsme dostali od správce sítě. Nové heslo a potvrzení hesla vyplníte podle sebe. Doporučuji žákům, aby si nastavili heslo, které mají třeba do Moodlu, zvláště menší, aby se jim to nepletlo, ale pokud si vymyslíte svoje nějaké složité heslo, bude jenom dobře. Pokud by se, nedej bože, stalo, že ho zapomenete, rozhodně to není žádná katastrofa, napíšete přes bakalářský comments nebo přes e-mail na srbecky.robert@zsobreziny.cz a já vám heslo vyrezetuji. Může se vám také stát, že ta hesla napíšete špatně. Tato hesla se neshodují. Není nic lehčího, heslo napište ještě jednou a ještě jednou ho i potvrďte, abyste tím pádem chybu napravili. Pokud to všechno uděláte dobře, dáte položku Přihlásit se a objeví se vám otázka, jestli zůstat přihlášen. Co to znamená? Dejme tomu, že jste na počítači doma, na kterém se s nikým nestřídáte, pak můžete dát ano a zůstanete přihlášeni a nebudete muset ta hesla neustále zadávat. Pokud ale jste na počítači třeba rodičů, kteří na počítači sami využívají Office 365, pak je lepší dát ne, abyste omylem třeba nepracovali v účtu, který vám nepatří. Objeví se nám uvítací obrazovka systému Office 365. V době, kdy já nahrávám toto video, tak je sobota odpoledne, takže proto dobré odpoledne. Vidíme po levé straně celou řadu jednotlivých položek, které nám Office 365 nabízí.
Pro žáky je velice výhodný systém Wordu, Excelu, PowerPointu, je tam i Outlook, úložiště OneDrive a především pro nás v tuto dobu distanční výuky velmi důležitá aplikace Teams. Aplikace Teams je aplikace, která je označena téčkem. Pokud na Teams si kliknete, objeví se vám při prvním spuštění dotaz, zda budete nebo nebudete chtít tuto aplikaci využít z hlediska offlineové nebo instalační verze, jak bych to jinak řekl. Co to znamená? Pokud si klikneme na Teamsy, tak máme dvě možnosti. Buď budeme tuto aplikaci Teams používat jenom ve webovém prohlížeči, anebo si ji můžeme nainstalovat přímo do svého počítače, tak jako kdybychom instalovali jakýkoliv jiný program, třeba nějakou hru. A v ten okamžik, budeme-li chtít používat Teamsy, stačí nám potom jenom na ploše nebo někde v menu kliknout na Teams, nebudeme už muset nic zadávat a rovnou v těch Teamsech budeme pracovat. Pro žáky je důležité i to, že si mohou aplikaci Teams nainstalovat do svých mobilních telefonů. To znamená, máte potom v mobilu přímo aplikaci a nemusíte třeba používat ani počítač. Já tedy to tlačítko stáhnout aplikaci pro Windows nyní nevyužiji a kliknu místo toho použijte webovou aplikaci. Každopádně doporučuji na počítač si tu aplikaci nainstalujte, pokud to můžete jenom trošičku technicky zvládnout, protože budete to připojení mít rychlejší, kvalitnější a pro obsluhu to bude výrazně jednodušší. Stejně tak v mobilu, jenom upozorňuji, ta mobilní aplikace není tak výkonná, neumí toho tolik, co ta aplikace desktopová. Základem práce v Microsoft Teams jsou takzvané týmy. Já jsem žák Komenský, který je tedy přidán do kurzu matematiky 8C pro ročník 20 až 21 a vidím tam nějakou diskuzi, nějaké příspěvky a hlavně v tučných modrých řádcích v hlavní části obrazovky vidím již buď proběhlé, anebo naplánované videokonference. Ty videokonference jsou vlastně stěžejní pro celé Teamsy. Kromě toho zde ale mám v levém poli ještě celou řadu jiných ikonek a pro mne velice důležitou ikonkou je ikonka, která se jmenuje kalendář. Ten kalendář je vlastně přehledem toho, kdy já budu mít v těch Teamsech kterou konferenci. Do každé té konference vás vyučující přihlásí a vy pouze kliknete na buď tento tlustý modrý řádek, kde je napsáno třeba ta Pythagorova věta použití v geometrických obrazcích, a nebo přes kalendář klikneme na něj. Tak uvidíte jednotlivé plány, které jsou pro vás připraveny. Pozor, kalendář, já jsem teď v sobotě, takže můžu si vpravo nahoře vybrat třeba pracovní týden, nebo celý týden, nebo jenom den. Já si nechám týden, nicméně potřebuji se přepnout na pondělí příštího týdne, to znamená na 19. Takže se nahoře pomocí šipeček překliknu na další týden a popojedu na časové ose trošku nahoru a uvidím, že po 12. hodině mám naplánovanou konferenci Pythagorova věta. Jestliže si žák po té 12. hodině klikne na tento odkaz, objeví se mu možnost připojit se. Pokud samozřejmě do toho polezu dříve, než bude ta konference probíhat,
tak se s nikým nespojím, ale budu už tam čekat, budu už připojený. Je důležité povolit mikrofon a kameru. Zeptá se vás na to váš systém, pokud byste to neudělali, těžko byste si mohli potom s někým povídat a by vás vyučující neviděl. To je všechno. Jste přihlášeni v Teamsech, můžete se připojit, jste připojeni ve videokonferenci a ta by začala. Já se podívám nyní ještě na jiné ikonky. Kliknu si zpátky na týmy a v týmech uvidím, že kromě toho chatu, kde já mohu s žáky komunikovat, a kromě toho, že tam vidí i ty tlustě modře zbarvené řádky související s plánovanou anebo již proběhlou konferencí, tak je zde ještě možnost soubory. Já mohu s žáky nasdílet velké množství různých materiálů, ať jsou to veliká videa, veliké soubory, nebo nějaká videa, prezentace a tak dále. A naopak žáci mě sem mohou ze svého OneDrive soubory ukládat. Pokud se stane, že se chci nyní přepnout do úplně jiné aplikace, než jsou Teamsy, chci využít to, co mě Office 365 nabízí, vlevo nahoře před nápisem Teams je skupina teček. Na tu, když kliknu, objeví se mi přehled těch nejpoužívanějších aplikací Microsoft Teams a já si nyní vyzkouším práci v některé z nich. Ta práce s těmi aplikacemi je velice jednoduchá. Kliknu-li si na Outlook, označený očkem, načte se mi vlastně poštovní program. Já zde dokonce vidím zprávu Matematika 8C, na kterou když si kliknu, tak zjistím, že mě do té mé pošty přišla pozvánka k tomu, že se bude konat ta videokonference. To znamená, já i odsud mohu kliknout na připojit se ke schůzce přes Microsoft Teams a díky tomu otevřu přímo program Teamsy a nebudu muset dále do Teamsů jiným způsobem chodit. Je to vlastně všechno o tom, že ten Office 365 má ty aplikace různě mezi sebou propojené, tak aby to fungovalo jako jeden uzavřený systém. Vy můžete samozřejmě i přes Office 365 psát maily. Co se týká těch dalších aplikací, které tam jsou, tak určitě pro vás nebudou velkým překvapením. Zkusil jsem otevřít Word. Aplikace Word, vyberu si nový prázdný dokument, je velice podobná zase desktopové aplikaci. Co je ale trošičku problematické, a to i vidíte během tady toho videa, je to, že se může stát, že ta odezva je o něco delší, než jsme zvyklí. Není to ani tak dáno pomalým počítačem, ale je to především dáno rychlostí internetového připojení. To znamená, pokud máte počítač, který je připojen přes Wi-Fi anebo přes kabel, je vždycky lepší využít kabelové připojení. A rozhodně na daném počítači nedoporučuji používat ještě nějaké další stahování, streamování videa nebo něco, co by zatěžovalo počítačovou síť. V tomto případě vidíme, že už se nám načetly ikonky Wordu a psaní těchto zpráv, těchto dokumentů by už neměl být žádný problém. Zkusím napsat jedno, dvě slova. Třeba ahoj žáci. A poté, co to napíšu, tak uvidím, že třeba potřebuji přejít do nějaké jiné aplikace. Ne, že bych byl zbrklý, ale třeba jenom zapomenu a přepnu se do jiné aplikace, aniž bych vlastně něco uložil. Obrovskou výhodou celého systému Office 365 je OneDrive, který teď otevřu.
OneDrive je vlastně obrovská virtuální fleška kdesi na internetu, velmi podobná například googlovským dokumentům. Tato virtuální, dá se říci, opravdu virtuální disk, který je někde jenom pro nás, tak je super v tom, že se nám do tohoto OneDrive ukládají, aniž bychom to chtěli, všechny dokumenty, se kterými pracujeme. On totiž systém předpokládá, že se může přerušit internetové spojení. A proto i dokument, který jsem před chvilkou napsal, vidíte, že tam je dokument.doc, je vlastně dokumentem, který už se do OneDrive uložil. Jestliže si na něj kliknu, tak ho budu mít zpátky ve Wordu otevřený. To znamená, tento dokument jsem vlastně vůbec neukládal, ale on se mi uložil do OneDrive sám. Můžete ve OneDrive pracovat i přes mobilní telefon. Zase existují aplikace Microsoft Word, Excel a tak dále, které si můžete nainstalovat i do vašeho mobilního telefonu. Já jsem si tedy klikl na ten dokument a vidíte, otevřelo se mi zase úplně nové okno internetového prohlížeče a pracuji dále v dokumentu, kdy mám napsáno ahoj žáci. Jak jsem říkal, limituje nás jenom internetové připojení. Připomínám ještě pozor na pravé tlačítko, respektive na pravý horní roh, kde máme symbol křížku. Ten pokud možno nemačkáme, protože pokud zmačkneme křížek, tak by se nám vlastně uzavřel celý internetový prohlížeč, to znamená, my bychom o ta data zbytečně přišli. Můžu uzavřít jednotlivé záložky, pokud bych přesto uzavřel úplně celý internetový prohlížeč, ta data tam zůstanou, já se znovu přihlásím a mohu dále pracovat. Vidíte, že zavírám jednotlivá okna prohlížeče a stále zůstávám v těch daných aplikacích. Tak, vrátil jsem se zpátky do aplikace Teamsů a v aplikaci Teams je ještě celá řada dalších ikonek. Máme tam třeba sluchátko, pomocí sluchátka si můžou žáci zavolat i mezi sebou, aniž by se vytvářely nějaké naplánované skupinky, nějaké naplánované videokonference. Máme zde položku chatu, kde žáci mezi sebou mohou diskutovat. Myslím si, že tohle už je potom lepší vyzkoušet si přímo u počítače. Já jenom chci upozornit, že u těch velkých tlustých modrých řádků, kde jsou ty videokonference, se může objevit i možnost pustit si videokonferenci poté, co proběhla. To znamená, vyučující může tu svoji konferenci nahrát, a vy si ji můžete pustit v případě, že vám třeba nešel internet, nebo jste měli nějaký problém s počítačem. Distanční výuka zahrnuje na naší škole tři základní moduly. Bakaláře, Moodle a Office 365. Ani jeden z těch systémů neumí všechno, proto využíváme tyto tři systémy. Distanční výuka není ideální, na to je nejlepší prezenční. Přesto věřím, že i distanční výuku budete v tomto případě v rámci Office 365 rádi používat a že se velmi brzy zase potkáme v naší škole na prezenční výuce a Office 365 budeme mít jako příjemný doplněk a ne jako jedinou možnost, jak spolu komunikovat. Mějte se hezky, nashledanou.